Ahoj, vítej u jarní protahovačky. Já jsem Ája a naučím tě, jak se dělá půlměsíc. Cvičí se na obě strany stejně, takže je jedno, kterou začneš. Jdeme na to. Stoupni si rovně a s nádechem nosem zvedni obě ruce vysoko nad hlavu. S výdechem nosem se pomalu ukloň na jednu stranu. Nepouštěj ruce a drž rovná záda. Pak se hezky s nádechem nosem narovnej. A teď se stejně s výdechem pozvolna ukloň zase na druhou stranu. A s nádechem zase zpátky. Cítíš, jak se ti krásně protahují boky? Pojďme si to celé zopakovat.